Dobrý den, dnešní ukázka je o soupeření jestřábí a holubičí povahy. Pokusíme se namodelovat tuto diferenciální rovnici pro dvě různé hodnoty parametrů V a D a pro několik počátečních podmínek. Budeme pracovat v Jupiteru, povídání si pro jednoduchost skopíruju, kód vyjdu z ukázkového kódu, který máme pro jinou rovnici a budu se snažit co nejmenšíma úpravama ten kód přizpůsobit. Takže jdeme na to. Takže tady je ve stručnosti to povídání, o co se snažíme, jakou rovnici budeme modelovat, tak, aby bylo teda zřejmé, proč tuto rovnici studujeme. Z odkazu, kde se řešil slabý Eliho efekt, tak si překopíruju ty bloky příkazů. Ten první blok, ten vlastně importuje knihovny, potom nastavuje nějaké parametry protisk, to ani nebudu potřebovat. Mimo jiné kreslí i fázový portrét, to taky nebudeme potřebovat. A týká se trošičku jiné diferenciální rovnice. Já tam potřebuji zapsat i tuhle tu diferenciální rovnici x krát 1 minus x a tak dál, takže to uděláme. Takže vstupem do modelu bude čas a proměna x, to si v povídání, když tak přičtěte, o co se jedná, to je frekvence jestřábů a parametry v a d. Aby jsme nemuseli ty parametry v a d vždycky zadávat, tak je dáme jako volitelné a defaultní nastavení budou jedničky. Řešit budeme, třeba necháme na intervalu od 0 do 30, uvidíme, jestli bude potřeba to nějakým způsobem upravovat. Toto byly intervaly pro kreslení fázového portrétu, to asi nepotřebuju. Ten seznam, to byl seznam parametrů, já místo toho budu mít seznam počátečních podmínek. Můžu si to vygenerovat nějakým příkazem, anebo zapsat ručně, tak pro jednoduchost to zapíšu ručně. Protože nula je v zápise desetinného čísla nepovinná, tak tady vlastně můžu tu nulu vynechávat a mám čísla 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6 a tak dále až 0,9. Meze pro řešení zatím ponechám třeba od 0 do 30 a spustíme to. Výstupem toho kódu není nic, jenom se načetly příslušné knihovny a vytvořily se příslušné proměnné. Dál skopírujeme kód, kde se řeší diferenciální rovnice a to řešení se ukládá do tabulky. V tom předchozím kódu byly dvě tabulky, jedna pro fázový portrét, druhá pro časový vývoj. Tady budu mít jenom jednu, čili já ji můžu nechat kratší název DF data frame, nepoužívat DF řešení. Proměnné, s kterými ten model pracuje, jsou čas a x. Předchozí model měl čas a velikost populace n, čili tady musím místo, kde se očekává práce s proměnou, změnit z n na x. To znamená, že druhá proměna bude x a ta se dosadí v modelu za x. Volitelný parametry D si můžeme nastavit třeba, že je větší než 1. Meze prozatím necháme a počáteční podmínky budeme měnit. Počáteční podmínky máme tady v tomhle seznamu. Můžeme tomu dát třeba jméno jenom seznam a znovu spustit. A každý číslo z toho seznamu si uložím třeba do proměnné PP jako počáteční podmínka. A potřebuju vyměnit tady tento argument příkazu pro řešení diferenciálních rovnic. Nápovědu
jak ty argumenty jdou po řadě, tak si můžete vyhledat na internetu. Ten první argument je funkce, pravá strana té diferenciální rovnice. Druhý argument je interval, na kterým se hledá řešení, to tady máme v proměnné meze na začátku, aby se to dalo rozumně a snadno měnit. Třetím parametrem jsou počáteční podmínky, ty musí být vždycky zapsány jako seznam, to znamená v hranaté závorce, a já tu počáteční podmínku budu postupně brát tady z toho seznamu. Pro každou tu počáteční podmínku najdu to řešení, vezmu teda jenom tu hodnotu toho řešení a uložím to do proměnné, kterou potom zpracuju na tabulku. Až budu mít hotovo, tak tu tabulku vykreslím. Tak tady to hlásí nějakou chybu, protože já jsem vlastně tu proměnou, která bude přebírat ty hodnoty těch počátečních podmínek z Ačka přejmenoval na PP, čili potom se musí použít tady tenhle s tom klíči. No, tak teď už vidíme, že ten kód pracuje, že mě ukazuje, že všechna řešení nezávisle na počáteční podmínce konvergují k jednomu. Hodilo by se tady možná vynechat tu legendu, no a pochopitelně teda upravit popisky. Další věc je, že nemusím ty křivky barevně odlišovat, protože vidím, v čem se liší, vychází každá z jiné počáteční podmínky a můžu je klidně všechny vykreslit jednou barvou, třeba šedě nebo červeně. No a když bychom chtěli, jak to řešení bude vypadat, když ta hodnota D je malá, třeba žádná celá 2, tak ta změna je minimální. Přepíšeme tady tu hodnotu D, no a tady ten nadpis, aby to spolu s tím obrázkem dávalo smysl. Tak by vidět, že když náklady na boj jsou malé, tak frekvence jestřábů se ustálí na 100%, to znamená, pro všechny jedince má smysl soupeřit o zdroje, když ty náklady na boj jsou větší než je výhra, tak má smysl v některých případech, když těch jestřábů tam je hodně, tak vstupovat, chovat se jako holubice. To znamená, že se nakonec ustálí rovnováha mezi jedinci, kteří o zdroje soupeří, a jedinci, kteří o zdroje nesoupeří. Já vystavím tady tyhle dokumenty, z kterých jsem vycházel, a dokumentu, kterýho končím, na internet, najdete to v popisku videa. Ještě bych možná řekl, že tady ten postup, který jsem použil, tak ten je postup, který se snažil o minimální námahu. Vycházel jsem z kódu, který vyměňoval v řešiči pro diferenciální rovnice parametr, a místo toho jsem vyměňoval počáteční podmínku. Tady v tomhle případě jde postupovat ještě dalším způsobem, který je možná optimální. My dokážeme vyřešit diferenciální rovnici pro celou sérii počátečních podmínek, to znamená, že tady tohle se nemusí dělat v cyklu, ale dá se to udělat jedním voláním příkazu solve initial value problem. Potom budou teda trošičku problémy s sestavováním tady téhle tabulky, je potřeba na to jít trošičku jinak, ale dá se zase najít na internetu rada, jak to udělat. Já se tady o to pokusím. Já potřebuju to řešení naskládat do sloupců, to znamená transponovat. Tady tím shape jsem si zobrazil, kolik to řešení má řádků a kolik má sloupců, no a teď už můžeme jít na to. Opět nám tady vzniká tabulka, která v sobě obsahuje všechna ta řešení od prvního do posledního. Na rozdíl od toho předchozího přístupu
V záhlaví té tabulky jsou čísla od nuly dál. Nejsou tam ty počáteční podmínky, ale to asi není potřeba, ty vidíme tady. Výhoda je, že voláme jenom jednou ten řešič, kdežto tady se ten řešič volá v cyklu několikrát. Tady pro srovnání třeba vznikne tabulka, která v záhlaví má ty počáteční podmínky. Konec konců, kdybych tady chtěl do toho záhlaví, kdybych do toho záhlaví chtěl dát ty počáteční podmínky, tak to taky není složité. Prostě tady při tvorbě té tabulky přidám seznam těch počátečních podmínek. Tak to je možná jenom tak nad rámec. Napíšu to sem jako variantu. Úplně pro začátek stačí to řešení založené na tom, že v cyklu řeším tu diferenciální rovnici a sestavím slovník, kde budou ta jednotlivá řešení, ten slovník potom transformuji na tabulku a tu tabulku potom vykreslím. Tak děkuji za pozornost a věřím, že vám to jde. Jo, ještě se dívám, že tady bych měl být konzistentní v tom, že veškeré matematické výrazy se musí psát v matematickém prostředí, takže tady kolem toho Dčka bych dal dolary a ono to bude potom napsáno kurzívou. Není to přesně teda ta matematická kurzíva, kterou očekáváme, protože tady je trošku snaha šetřit systémové prostředky, ale když tam přidáme ještě tady tento příkaz, tak potom už to písmenko D bude stejné, jako je v tom modelu. Takže děkuji za pozornost a věřím, že vám to půjde, že se to bude chovat podobně jako tady na počítači.